Vážení a milí, někteří z vás jsou tady poprvé, řada z vás se vrací na místo činu, nicméně čeká vás poslední akce, vícedenní v rámci biologie v praxi. Tak ještě pár informací na úvod. Teď koukáte na řeku Dyji, která je základním bodem Národního parku Podyjí. Národní park Podyjí je naprosto specifický národní park v České republice, protože vede pouze podél řeky Dyje. Má 60 km na dílku a vy ho celý projdete. Zajímavý je, že ten národní park opravdu se váže jenom na ten tok a po obou stranách na několik desítek až stovek metrů, takže je poměrně plošně malinkatej a v podstatě se nedá tak jednoduše proťapat během jednoho dne a nejsou tam žádný tábořiště, takže to, co budete mít možnosti tady vyzkoušet, není úplně běžná věc. Dámy, prohlídněte si svoje pány, protože pánové se budou o vás starat. S tím, že až přijdeme teďko do hospody, tak se vylosujou dámy k pánu. Aby bylo jasný, o kterou dámu se ten pán celých těch 5 dní bude starat. Bude se starat o to, aby měla pitný režim, aby neměla těžký batoh, aby neměla těžký osud, bude jí rozveselovat, bude jí ošetřovat zranění a to všechno, pánové, bez nároku na zisk. Jo? Jste tady proto, abyste se naučili samozřejmě dělat dobré skutky. After 70 years, that what he goes there for is to unlock the door. Well, those around him criticize and sleep. Takže všichni jsou najedený. Je tady někdo, kdo má hlad? Není, super. I see you, my friend, and touch your face again. Miracles will happen as we dream. Tak tyhle 3 rostliny vás budou tady pronásledovat po celé té trase, protože všechny 3 jsou poměrně teplomilný a mají rádi takový ty přechody mezi ekosystémy. Tuhletu si myslím, že už poznáte, má charakteristicky chlupatý listy a vždycky udělá takovou přízemní růžici velikou, tam byly vidět po cestě. Ještěrka zelená. Samec. Tak to je hodně bez Ondra. Tak Davidko, na co jsme tady narazili? Když se podíváme v detailu tadyhle na skálu, tak uvidíme kuklu vakonoše, který používá na stavbu vlastně své schránky, své kukly, materiál, který najde v okolí. Takže vidíte, že to jsou tam větvičky, kousky trávy. A tady tomu jevu se říká alokrypse. Kryptický zbarvení je, že je neviditelný, že není vidět v terénu a alokrypse, že používá cizí materiály na stavbu té schránky. Prohlídněte si krásný exemplář naší, řekla bych, květiny, která se zapsala do národních, jak bych to řekla, literárních dějin. Určitě všichni znáte, jak se jmenuje. Napovím vám kytice, Erbenova kytice, první báseň, která se nazývá Kytice. Zemřela matička a do hrobu dána. Mateří douškou nazvali, takže to je mateří douška. Tak hele, tady máme nádhernýho zástupce, takhle velikou jsme ještě jako nikdy nechytili. Nádhernýho zástupce užovky obojkový. Krásně vidíte tu kresbu. Tohle bude pravděpodobně samice, protože takhle veliká prostě jako většinou nebejvá. Obojková, jo? Ale důležitý, když se na ní podíváte na oko, užovky mají kulatou zornici, všechny, jo? Kdyby to byla zmije, tak má tu zornici od zhora dolů. Tím jazykem ona si zjišťuje to v okolí, jo? Oni zjišťují takzvaným Jakobsnovým orgánem složení vzduchu. Ještěrka obecná. Samec nebo samice? Samice. Samice. Tak, nehyb.
A do jaký skupiny zvířat to patří? Uměl bys to zařadit? Reptilia. Tak, česky. Reptilia jsou Plazy. plazy, výborně. Tady vidíte to srovnání toho javoru mléče a javoru klen. Kde vidíte, že ten mléč má ty listy hladký, ten klen je má takový jako hodně vyrýsovaný, takový vlnkatý a ty špičky nejsou tak ostrý, když se podíváte na ty listy. Jo? Takže právě jsme ulovili larvu mravkolova, která tady pod těma stěnama si hloubí svoje typické důlky, do kterých láká mravence. Z nich jenom kouká mravkolovově hlava s kusadlama a když zaregistruje pohyb nějakého mravence, který spadne do té jeho jámy, tak po něm začne vyhazovat zrnka písku. Tím mu vlastně podrazí nohy a mravenec spadne dolů a mravkolev ho zakousne a stáhne ho pod písek, kde ho potom sežere. To zbarvení, proč má takhle agresivní to zbarvení? Už každý poznal predátor, že je jedovatý. Přesně tak, to je o tom mluvila Eliška. Upozornění, že teda jako by mohl být jedovatý nebo nějakým způsobem jako nežer mě, jsem výrazně zbarvený. Pupava bezlodyžná, protože jsou tady lidi, kteří je neznají, jo? Proto to jako opakujem. Pupava bezlodyžná. Ten kořen se dá jíst a je dobrý docela. Tak, pak tady máme dva zástupce rozrazilů. Tak, který jsou docela typický. Jo? Tenhle ten si myslím, že znáte velice dobře, protože roste hodně u nás a to je rozrazil. Rozekvítek s tím, že když se utrhne, jak má pršet. Jo? Někdy se mu říká lidově bouřka. Ale tady roste jiný druh rozrazilu, který je daleko jakoby vzácnější. Vázaný tady na tyhle ty otevřené slunné plochy a má ty květy, to květenství má v takovém klasu. Proto se jmenuje rozrazil klasnatý. Vždycky dělá takový trsy. Jo? Je ho tady poměrně hodně, takže si ho zkuste všimnout.